Dobré odpoledne. Já jsem si vzala takový krásný mikrofon a já kromě toho, že dělám v kase, tak ještě občas někde přecvičuju, jak jsem si říkala, že mám ten mikroport, co máme ve fitku, jestli bych vás neměla zvednout, abych se měla trošku protáhnout, abyste se probudili po tom jídle. A je tady málo místa, nechám vás sedět. Já jsem tady připravila nějakou prezentaci, ale celý dopoledne si tady dělám poznámky do sešitu, který jsem si sem vzala. A chvíli jsem přemýšlela, jestli to jako nenechám svítit takhle, jestli si nebudeme jenom povídat. Ale nakonec si teda projedu tu prezentaci a mám tady pár poznámek k tomu, co tady prezentovali kolegové. A na tom se bude dát hezky představit vlastně, co udělat pro to, aby pro vás ten affiliate měl smysl a aby mělo smysl pro nás jako pro inzerenty vůbec vyrábět ty podklady. Tak, já úplně na začátek stupnu sem, abych na to viděla, protože ono to asi nefunguje. Tak, funguje. A bezva. Tady vidíte agendu, já ji číst nebudu. Představím Martina Netolického, což jsem sedí tamhle vzadu na kraji. To je ten úplně nejpovolenější člověk v kase, který by tady teďka měl stát, ale my jsme se střihli a já jsem to kámenůžky papír prohrála, takže to dneska musím prezentovat já. A Martin u nás pracuje od jara letošního roku. S affiliatem u nás poměrně dost zahejbal. Přišel z skupiny Ogilvy, kde pracoval právě taky jako affiliate manažer na spoustě klientů. Pro vás, jako pro publishery, je to hrozně důležitý, protože on má zkušenosti nejenom s jedním publisherem, ale dlouholetý zkušenosti se spoustou prostě projektů, které nejsou třeba jenom e-shop, jako jsme my. Takže určitě je dobrý, když budete uvažovat o tom, že si nás přidáte jako inzerenta, tak se s tím Martinem potkat a chvíli se s ním promluvit. Internet retail, já to vemu jenom v rychlosti, my nejsme jenom kasa, která je teďka samozřejmě vidět nejvíc a teďka, když jedeme kampaň, tak úplně nejvíc, ale máme tam třeba taky Vltavu. Jo, knížky, dneska ráno jsem jela autem a na frekvenci 1 říkali, že za poslední rok nepřečetlo žádnou knížku 30% lidí. Je to přijde alarmující. Je to přijde prostě fakt úplně strašný. Ale i přesto, že tohle to je, a teda ještě lidi ve středním věku, já nevím, jestli jsem člověk ve středním věku, asi ještě jo, ale přijde mi to prostě hrozný. Ale pořád se knížky kupují akor teďka před Vánocema, takže určitě Vltava dál funguje. Na Slovensku jsme už loni spustili Hejko, což je největší e-shop na Slovensku, nejznámější e-shop na Slovensku, takže jestli je tady někdo ze slovenských publisherů, tak já mluvím i za Hejko. Hrozně důležitá věc a budu ještě o ní mluvit právě v souvislosti s tím, co tady Pavel Pastor prezentoval, a to je otevření našich prodejen a možnost nějakého geomarketingu, který se právě pak může vztahovat k těm prodejnám a může být konvertibilnější než cokoliv jiného. Tady k tomu jenom jeden údaj. Za říjen a proběhlou část listopadu má kasa přes 60% osobních odběrů. To znamená, že přes 60, a teďka mluvím za celou republiku, nemluvím za ty lokalizace, tyto číslo v hlavě teďka nemám. Takže v těch místech je to samozřejmě ještě daleko víc. Mám loňský číslo za Bratislavu, kde v Bratislavě po otevření Hayhouse se nám dostaly osobní odběry v Bratislavě přes 90%. To znamená, 9 lidí z 10 se proto dojde, prostě aby ušetřili. Takže to jenom pak pro nějaký, pokud máte nějaký projekty, které jsou lokální a jsou v těch místech, kde třeba ty prodejny máme, tak rozhodně nemá smysl tam dávat nic obecného, dopravu zdarma, má smysl tam prostě dát, vyzvedněte si to. Co je novýho? Kasa má novej web, novej design. Já doufám, že je to znát i na číslech. Tady David Folprecht prezentoval, jeho tady nevidím. Nevím, jestli je to vidět, jestli jsou ty výsledky lepší. Jsou to jsem ráda.
s naší orientace v nabídce, my jsme měli ten web fakt jako hrozný, jo, to prostě, to bylo strašný, jo, to bylo prostě starý, to ještě dával dohromady svýho času Martin Kasa, ještě Dráhno, a ten už u nás zase 3 roky není, jo, já jsem ve firmě 4 roky, od té doby se mluví o novém webu, tak se to konečně stalo. Lepší informace o produktech, manuály, lepší integrace se skladovým systémem, zase o tom mluvil David, jak je důležitý, aby ty feedy byly aktuální, aby ty skladovosti byly aktuální. My v tuhle chvíli skladujeme v Čechách na 2 prodejny v Praze, v Ostravě, v Brně. Je hrozně důležité, aby ty lidi prostě věděli, že tam ta věc je, a když my říkáme, že tam v té prodejně je, tak aby tam jako skutečně byla. Tady jsou jenom takový ty základní data, jaký máme provize, že jsme vlastně do října vyplatili přes 2 miliony na provizích. Co je úplně příšerný, je, že máme 450 bannerů. Jo, to je prostě, já nevím, jestli to umíte představit, my v tuhle chvíli zaměstnáváme 6 grafiků, samozřejmě nejenom na affiliate, ale 6 grafiků máme in-house, kreativní agenturu za zády, která nám vypomáhá, protože prostě nestíháme. A je prostě opravdu hrozně důležitý, abyste si i vy vybírali ty správné sestavy. Kluci udělali sestavy tematický, které jsou samozřejmě muži, ženy, jsou udělané podle kategorií, ale vždycky je dobrý se stejně s těma našima klukama buď potkat, anebo si s nima aspoň promluvit po telefonu, abyste zjistili, jestli je vůbec ta sestava, kterou vy chcete nasadit, jestli jako vůbec má jako nějakou účinnost na vašem webu. Hejku jsme, jak jsem říkala, spustili loni, takže ty provize jsou tam plus minus stejný, banneru je tam o něco míň, ale víceméně ty tematické sestavy fungují stejně. Prodejní kuky máme 45 dní. Mluvilo se tady o tom, jak dlouho trvá, než my opravíme ty korekční soubory, jak já jsem to říkala právě Pavlovi Pastorkovi, my to máme příšerných 60 dní a je to právě z toho důvodu toho vrácení zboží, jo. Protože my nemáme máme ze zákona 14 dní, ale my poskytujeme 30. Takže když ten člověk přijde ten 30. den a my mu přijmeme vlastně odstoupení od smlouvy, což běží ve stejných lhůtách, jako běží reklamace, to znamená, my máme dalších 30 dní, aby jsme to vyřídili. Takže když přijde ten člověk poslední den, tak my ještě potřebujeme těch 30 dní, aby jsme mu to vyřídili. Proto je tam těch příšerných 60 dní, ale jako na druhou stranu my zase tím zákazníkům našim říkáme, nemusíte se rozhodnout do 14 dnů, můžete se rozhodnout do 30. Pro vás zase dobrý, že ten shop může mít větší váhu, pokud se prostě tady ty benefity a fakt to funguje, prezentujou. Je to docela důležitý, nám to opravdu hodně dobře funguje. Na Slovensku je to stejný. Tady jsme připravili s klukama vlastně, co se nejvíc prodává, co jsou úspěšné reklamní formáty. Jo. Já to zase nebudu úplně číst, ty formáty 418x120, kdo se trošku orientuje, tak ví, že je to formát homepage seznamu. To je prostě jasný, protože tam my afiletně spolupracujeme taky. Aktuální akční nabídka, pak ještě ukážu nějaký kreativy, ta prostě funguje. My opravdu obměňujeme, nejsou tam stejné věci, funguje bezvadně. Rotujeme tam prostě to, co my máme. Tam je důležité, že se dostanete pak ke kreativám, aniž byste si je museli hlídat, jaký jsou dopravy zdarma. Říkali to tady, myslím, že to říkal zase David, prostě doprava zdarma je nejsilnější marketingový nástroj e-shopu. Silnější prostě neexistuje. Já, když jsem nastoupila do kasy před 4 rokama, tak to byly ještě zpátky bez navýšení. Tak ty už nefungují. Jo, ty už loni jako byly, ne mrtví, ale i když tam tu nulu prostě namalujete, tak to stejně. Já říkám, kde nic není, ani smrt nebere, když ty lidi prostě prachy nemají, tak si ani nepůjčej. A samozřejmě výprodeje. Ty začnou, ty nebudu říkat přesně, kdy u nás začnou, protože to ještě ani my sami pořádně nevíme, uvidíme, jak se to bude vyvíjet. V lednu budou samozřejmě určitě, ale možná začneme už po svácích. Co nejlépe prodává? Textové odkazy. Já o tom pak budu mluvit, co jsme si tady teďka při obědě řekli s Pavlem Pastorkem, na tom vám ukážu příklad toho, jak by se to nemělo dělat. Byl začátek naší spolupráce s deníkem a jak jsme to teďka jako vymysleli, jak by si myslíme, že by to fungovat mohlo. Opravdu fungují nejlíp textové odkazy. My jsme třeba loni měli s jedním velkým portálem udělali takový jako v uvozovkách PR projekt, byl samozřejmě jako inzertní, byl označený inzertně a byly to typy na Vánoce, ale byly jenom od nás. My jsme to měli označený, my jsme si to trackovali a tohle byl na tom portále náš nejúspěšnější reklamní formát v tu dobu.
Jo? Ty lidi věděli, že to je inzerce, věděli, že je to PR-ko placený, ale protože to bylo napsané dobře, protože to pro nás psali fakt novináři a bylo to praktický, protože my jsme fakt vybrali třeba dárky, které by je vůbec nenapadly. Jo? A vysvětlili jsme jim, jako co třeba, nevím, ten robotický vysavač, jako fakt, jako, pokud se ta babička nemůže hejbat, takže jí to fakt jako třeba pomůže. Tak pak jsme i dostali takovýhle produkty do top ten skokanů roku, já tomu říkám. Vždycky se mě všichni novináři ptají mezi svátkama, co se nejvíc prodávalo. Jasně, že se nejvíc prodávali mobily. Ale já jako takovej ten, tu perličku vždycky říkám skokan roku, jo. Skokan roku, letos budou čtečky. Oni teda byli taky, letos teda je to úplně, úplně masakr. Stránky se slovovými kupony, kdo je máte, tak to prostě funguje, cashback portály. Taky o tom tady mluvil Pavel, že prostě pokud umíte do svého nějakého systému svým uživatelům nabídnout něco, udělejte jim cashback, domluvte se s náma, bude to fungovat. A samozřejmě aktuální akční nabídka. Tady jsou top 3 kategorie. Já jsem, nejsem si jistá, jestli to bude úplně srozumitelný. Výše vyplacený provize a pak dle počtu objednávek, protože ono to nemusí jít ruku v ruce. Ale vidíte, že ty první dvě pozice jsou jasný. Kasa stojí v tuhle chvíli v afiliátu Horní na Bílý technice. Jo, takže pokud máte herní portál, asi vám budeme umět něco nabídnout, ale říkám rovnou, že když tam dáte Alozu, tak to tam prostě pofrčí líp než my. Pokud máte portál, který je o receptech, pokud máte portál, kam prostě chodí ženský, tak pofrčíme my, protože prostě my teďka jedeme hodně v Bílý technice i samozřejmě v souvislosti s nějakým naším skupinovým spojením. Dílna, zahrada, domácnost, počítače, příslušenství. Tady je to vidět. Počítače, příslušenství, já nevím, jestli jste trošku v obraze, jak se to pohybuje maržově na trhu, ale my třeba prodáváme počítače za nula. Ani nemáme marži. Žádnou. Jedeme jenom na zpětný bonusy. To je realita trhu. Tak to prostě je. Takže prostě až teprve, když se dosáhnete nějakého prostě objemu, tak dostanete od toho distributora zpětný bonus. A pak o co se s váma máme dělit, když my to jedeme za nulu. A naše náklady jsou prostě taky nějaký s tou logistikou. Jo. Takže pokud se pak podíváte a řeknete si sakra, oni mi chtějí dát 1% na počítače, to se zbláznili. Kde nic není, ani smrt nebere. Tak to prostě je. A na jednu objednávku jsou zhruba dva produkty. To je zase tady, se někdo ptal, jakým způsobem se pak kleští, když jeden produkt se vrátí, tak samozřejmě to děláme takhle poctivě, proto i pak trvají třeba ty korekční soubory chvilku, protože prostě většinou jsou dva produkty v objednávce. Tady je ukázka těch banerů. Z vašeho, no, vlevo je ta akční nabídka, my to máme udělané takhle a tam se prostě pak nahazují ty různé věci. A vpravo je banér, který vychází z nějakých našich teďka kreativ. Já se zaregistrovala, o tom budu ještě mluvit, že máme velkou kampaň. Jedeme teďka hodně imidžových věcí, jedeme velkou televizi, všechny ty kreativy pak spolu nějakým způsobem souvisejí, jedeme nějaký printy a ty formáty, které lidi znají z těch ostatních kanálů, tak samozřejmě konvertují velmi dobře. Jo. Ten synergický efekt je tam opravdu veliký. Já jsem původně, když jsem prohrála to kámenušky papír, tak jsem vytáhla ze šuplíku, jsem kdesi nějaký tiskovce dostala blikající rohy. Ale za týden je Mikuláš. Jsem si řekla, že teda pak nevím, že byste řekli, že jsem se zbláznila. Ale jenom tím chci říct, že prostě o tomhle víkendu začíná advent. Jestli se někdy přidat, tak honem rychle teď. Ta křivka se zvedá pomalu, zvedla se hodně včera, Heuréka doprava zdarma, to jako zafungovala. Nejúspěšnější den, který máme za poslední roky, byl včerejšek. Nevím, jestli to 10. 12., což za 4 roky jsem se nespletla v tom datu, kdy bude nejsilnější, tak tenhle rok bude 10. 12. Ale myslím si, že to ten včerejšek asi netrumfne. Čísla za dnešek ještě nemám. Volala jsem klukům, ale zatím ještě mi je nedali. Tím chci říct, jestli se máte někdy přidat s kasou, tak teďka. Protože teď prostě ty lidi budou nakupovat. Akční banér určitě, nabídka, to, co jsem o tom mluvila. Připravíme na míru banér i téma. Já o tom ještě budu mluvit z těch poznámek, abych vám ukázala, co všechno umíme.
landing page. Pokud vám nebude vyhovovat to, co máme, tak jsme schopni připravit landing page na míru. Tomu říkáme akční záložka, člověk se tam proklikne, můžou tam být věci z X kategorií, je to úplně jedno, my to tam zadáváme přes ID produktu, takže tam prostě můžeme našvihat prostě cokoliv, co tam bude. Můžete říct, dejte nám vaše nejnavštěvovanější zboží. My ty žebříčky máme. Teďka je to e-reading, čtečka. To říkám, že bude skokan roku. A tady z těch dat, kterými máme, nejnavštěvovanější, a tak můžeme prostě sesumírovat landing page vám na míru. Ale je důležité, aby jsme o tom mluvili, jo? Protože naslepo to neuděláme. Máme vánoční rozcestník, v CJ máme udělanou, máme na to kreativy, je to klasika, děláme to všichni, šepy před Vánocema, kup mamince, kup tatínkovi, my to máme letos trošku jinak, my to máme sportovec a kuchář a takový, prostě je to jedno, jestli to vemete zleva nebo zprava, po vertikálách nebo po horizontálách, jsou tam vybrané nějaké věci, které víme, že fungují. Takže pokud si chcete tam jenom šahnout a nechcete nic moc řešit, tak si šahněte po tomhle. Tvorba newsletterů na míru, o tom ještě budu mluvit. S tím souvisí ten bod 2. Mluvila jsem o nějakých synergických efektech ve skupině. Není asi tajemstvím, že my patříme do skupiny, nebo jedním z akcionářů internet retailu je HP Tronic, který vlastní třeba síť Euronixu, ale mimo jiné třeba vlastní Etu. My jsme schopní na některé naše, my tomu říkáme privátky, pro nás jsou to privátní značky, protože se je vyrábíme my, tak jsme na ně schopní poskytnout podstatně lepší podmínky, než třeba na ty příšerné počítače. Zase, dá se to postavit na míru, tam jsou prostě opravdu pak ty provize o dost vyšší, ale zase my to nejsme schopní úplně udělat v tom CJ, že bychom dělali jenom skupinu tady na ty, tak ohodnotit to, takže tohle to je na osobní dohodě. A připravujeme šperky s provizí 8%. Mluvila jsem o tom, že máme velkou kampaň, mluvil o tom i Pavel Pastorek, říkal, že musí být partner připravený zaplatit i něco v imidži. A samozřejmě ve výkonové kampani tohle prostě zohledňovat nemůžeme. A na druhou stranu můžeme tomu partnerovi pomoct tím, že prostě máme fakt masivní kampaň. A je to opravdu vidět, jestli jedete s kampaní, nebo jestli jedete bez kampaně. Za mě, pokud bych měla web, určitě bych si tam dala a určitě bych si třeba i vyžádala dopředu, tak jak my to děláme třeba u značek. My se zeptáme Whirlpoolu, kdy pojedou kampaň, všichni jste určitě viděli, jste to, co jíte někdy. Takovou, jak oni tam vždycky dávají tu chytrou troubu od Whirlpoolu, jo, jak tam dávají těm tlustým, aby si to v tom vařili ty zdraví jídla. Když to běží, tak nám se prodej tady té trouby zvedne o 300%. A my to chceme vědět dopředu. Zeptejte se vy nás, kdy my budeme mít kampaně. My vám to řekneme. Řekneme vám i třeba, co v danou chvíli třeba pojedeme, pokud jsme to schopni, pokud to nejedeme paralelně. Protože když vy víte, že my pojedeme kampaň, tak má smysl nás vyhodit někam dopředu, protože je velká šance, že vám to prostě bude konvertovat líp. Máme televizi, máme rozhlas, tiskovou reklamu, už to všechno začalo, už to všechno běží. Nejsilnější den vánoční nákupu 10.2., protože jsem musela tu prezentaci dát už ráno, tak kdybych jí mohla dát až po tom, co mi kluci řekli, že včerejšek byl nejsilnější, tak bych tam dala, že to možná byl včerejšek. Ale to neznamená, že ty lidi prostě toho 10.2. opravdu nebudou nakupovat nejvíc. Jo. Do té doby je dobrý mít odladěný, pokud s náma budete chtít spolupracovat nově všechny věci a pokud s náma už spolupracuje, tak tam nahazený ty věci, o kterých jsem mluvila. Mluvila jsem o Vltavě, i přesto, že lidi nečtou, stahujou, čtečky jsou skokanem roku, pořád je dost lidí, kteří si knížky kupujou, je to hezký, já jsem jeden z nich, čtečku nemám, kupuju si knížky, pořád mě to baví a kupuju knížky lidem kolem sebe. A já jsem do kasy přišla ze Softwarových novin, už byl takovej fenomén svýho času, jako vydavatelství vydávalo prostě časák svýho času, kdo se trochu v tom pohybuje, toho začali vydávat těsně po revoluci SV Slušovice. Takže těm počítačům mám fakt hodně blízko, protože jsem prostě vyšla z IT prostředí. A na internetu nakupuju dárky strašně moc dlouho a první, co jsem tam nakupovala, byly knížky. My jsme koupili Vltavu právě z tohohle důvodu, protože ta Vltava prostě pořád u těch lidí má ohromný renomé. Takže
pokud máte web, kde by byla uživatel, by byl afinitní na tenhle produkt, rozhodně se Vltavu přidejte. Jo. Nejsou tam žádný zázračný marže, nejsou tam tím pádem zázračný provize. Jo. Tak to prostě je. Vltava samozřejmě nemá jenom knížky, má další 14 patér, má elektro a tak dále a ty knížky zdůrazňují, protože ty jsou trošičku jiný než všechno ostatní. Protože všechny ostatní kategorie dělá i kasa. Tak, já mám nějakou soutěž, kterou se ještě nechám svítit a jenom se vrátím k těm svým poznámkám. My jsme zkusili s Deníkem, a to je teda taková jakoby případová studie, kterou teďka jsme tady ušili teďka s Pavlem Pastorkem. Deník si nás přidal jako inzerenta, šahnul si do CJ, nahodil si nějaký banery a za měsíc zjistil, že se jim to vůbec nevyplatí. No, nevyplatí, protože takhle to nefunguje. A pokud chcete být úspěšný affiliate partner, musíte s náma mluvit. Bez toho to prostě nejde. Někde z kanceláře, z domova, když si tam prostě šahnete do toho CJ, něco tam naházíte, budete to chvíli měsícemi zkoušet, úspěch asi nebude nic moc. Řeknete si, no, jak tam běží, něco z toho je, no, tak zaplatí mi to cigára na měsíc, nebo tak něco. My jsme teďka tady seděli u oběda, chvíli jsme si o tom povídali, já Deník znám historicky, vím, jaká je tam cílovka a říkám, nahodili jste tam kreativy na kasahouzy? Ne, hodili. Deník je silný v regionech, hodně silný, umějí cílit. My máme v regionech něco, co je prostě ojedinělý, protože to fakt nikdo jiný nemá. Takže to, co uděláme, je, že prostě budeme cílit geomarketingem, dáme tam kreativy na kasahouzy, vysvětlíme těm lidem, že si prostě můžou přijít do toho kasahouzu to vyzvednout, takže se jim to nebude prostě líbit, tak nám to hodí na hlavu. A oni pak po tom internetu nakoupí. Protože pořád ještě po ceně je zábranou pro nákup na internetu jako druhý jmenovaný ze všech průzkumů, který jsou, je to, že se lidi bojí reklamovat, no bojí, že nevědí, jak to udělat. Jo. Takže tím pádem my jsme udělali kasahouzy i z tohohle důvodu, takže jsme prostě bortíme ty mýty o tom internetu nakupování, že tohle to jsme vymysleli. Další věc, kterou tady říkal Pavel, je obsah. Ptal se vás, jestli někdo děláte web s obsahem. Je to i to, co já jsem zmiňovala v té své prezentaci, že funguje obsah. Říkala jsem to na začátku, co jsme dělali loni. Pokud můžete, a nemusí to být to, že ten web postavíte na obsahu. My jsme se teďka dohodli, že my máme připravený nějaký testy, kdy máme, nevím, test mixérů, test něčeho. Je to fakt ale udělaný, takže to napříč značkama, takže to není nic tendenčního. A my to prostě poskytneme tomu deníku, oni to na svých stránkách uveřejněj. Tím pádem dostane ten jejich uživatel službu. A my si to samozřejmě prolinkujeme na naše stránky přes CJ a tak dále, pokud nakoupí, tak z toho bude mít deník provize. A já věřím, že to bude nejúspěšnější věc, kterou uděláme. A tímhle způsobem se dá prostě přemýšlet. Jo? Já netvrdím, že každému z vás dodáme obsah, jo? To je asi jako úplně jako blbost, ale jsme schopní ty věci prostě vymyslet. Bavili jsme se tam, zmiňovala jsem newslettery na míru. My jsme schopní připravit, pokud máte takovou databázi, ta databáze je živá, věříte jí, jsme schopní vám připravit direct mailing na míru. Nejenom, že bude na míru, ale jsme schopní na omezenou dobu, 1 až 3 dny, maximálně týden, vám připravit nabídku, kdy ty ceny uděláme jiný, než jsou na webu. To znamená, prostě vaši uživatelé dostanou reálně opravdu slevu, když přijdou na webkasy, uvidí, že ten produkt se prodává za litr, u vás ho budou mít za 900, ale to je třeba ten rozdíl v té dopravě a oni na to fakt jako jsou docela senzitivní. A pokud tam vybereme třeba produkty z těch kategorií těch našich značek, tak jim ještě k tomu dáme třeba dopravu zdarma v době, kdy u nás nepoběží. Tyhle ty věci prostě fungují. Bude na omezenou dobu, na nějaký omezený sortiment, ale vy nám musíte říct, co máte za lidi v té databázi. A to je další věc, která je hrozně důležitá. Jestli chcete provozovat úspěšný affiliate program nebo být úspěšným affiliate partnerem, musíte znát ty svoje lidi. To je prostě alfa a omega. Jak je neznáte, tak budete střílet prostě brokovnicí do davu a prostě budete čekat, jestli někoho zasáhnete. Jo. Deník to řeší nějakým nasazením nějakého systému, my dlouho spolupracujeme, já jsem tady nějakou případovou studii loni s Adformem, my s nimi stále spolupracujeme, jsme schopni to přesně nasadit. Problém je jediný. Pro nás jsou to další náklady.
Takže v okamžiku, kdy nasadíme kampaň u vás přes AdForm, ošidíme vás o část provizí, protože my jim prostě musíme tomu AdFormu zaplatit, oni to pro nás zadarmo neudělají. Takže pokud vy si na své straně zajistíte buď takový systém, jako má Deník, ale to se všichni dovolit nemůžete, ale minimálně to cílení nějak vyřešit. Jo, prostě vědět, mít rozsortovanou tu databázi, zeptat se lidí, co chtějí za informace, tak jak to dělá prostě úplně jednoduše Seznam, že když si tam zakládáte schránku, se vás zeptá, co chcete posílat. Jo, takhle oni prostě pak prodávají vlastně ten direct mailing partnerů. Úplně jednoduše zkusit vymyslet, jak jste schopni identifikovat ty lidi a ty jejich potřeby. A pak na to teprve můžete věšet ty affiliate partnery. Jo, pokud máte, a to řeknu hnusně, ale pokud budete mít prostě web pro tělesně postižený lidi, tak jim asi těžko budete nabízet dovolenou prostě v zahraničí za 10 000. Ale můžete jim zase nabídnout něco, co jim ten život třeba zjednoduší. A určitě tam pak jako budete mít partnery, který k tomu budou afinitní. Jo, ale opravdu to brát jako náletovým způsobem, že tam prostě naházíte všechny možný banery, bez ladu, bez skladu, pak budete plakat, to prostě smysl nemá. Takže základní, poznat potřeby vašich uživatelů, vědět o nich co nejvíc a mluvit s náma. Říct nám, co jsou ty vaše uživatelé zač a my pak zkusíme vymyslet, co se s tím dá udělat. U těch srovnavaček, říkal Davel vo Folprecht, je to hrozně jednoduchý. Tam už přijdou lidi, kteří ti něco vybírat. Takže oni pak hrozně jednoduše suplujou ten náš marketing. Ale v případě těch ostatních webů se to supluje hrozně těžko. I když aplikujete selský rozum, jakože já jsem jeho velký zastánce, tak jsem takhle jednou aplikovala selský rozum na kampaň, kterou jsme dělali na Apetitu. A říká, jasně, Apetit, recepty, já to ještě navíc odebírám ten časák, takže ho znám. A říkám, jasně, dáme tam kuchyňský věci, dáme tam prostě roboty a mixéry. Nejhorší kampaň, kterou jsem kdy dělala. Aplikace selského rozumu selhala. Nevím, co jsem doteďka udělala blbě. Jo? Ale prostě to nefungovalo. Nejenom, že ty lidi neklikali vůbec. Ale prostě to ani nijak prostě jsme nevěděli, protože to byla jako výkonová kampaň, prostě byla zaplacena na klikačku, takže prostě vůbec se nakupovala. Já se to teďka jako neumím vysvětlit, možná, že kdyby jsme to třeba měli affiliate způsobem a ten partner byl do toho nějak vtažený, tak bychom třeba vymysleli, co bylo. My jsme to klikali asi 3/4 roku nějakých, ani nebudu říkat, kolik kliků, prostě mi to přišlo úplně strašný. Ale tam jsme selhali my, jo, protože prostě jsme asi ten produkt zvolili špatně. Ale to se může stát i vám, když se to prostě budete rozhodovat sami a budete jakoby suplovat to marketingové naše oddělení, tak možná, že se vám stane to, co se stalo před těma 2 rokama mně. Až to řeknu. Dobrý. Který den v týdnu v affiliate program Kasa.cz nejvíc konverzí? Kdo je první? Říkejte to. Pondělí. Kdo říkal pondělí? A kdo byl první? Fakt nevím, nestihla jsem to. Střihněte si pak. Střihněte si, kdo byl první. Mám tady pro vás poukázku litr. Jo? Tak pak se můžeme tadyhle takhle kámenůžky papíl. 4. Má pravdu. Má pravdu, ale já jsem říkala, že až to přečtu. Co s tím teďka? Kolikrát se staly naše slovenské e-shopy pořádané v roku 2009? Byl první. Fakt byl první, objektivně byl první. Tak jo, takže tisícovka, tisícovka a tisícovka. Pánové, 3, co jsem tady viděla, tak pak pojďte stranou a ujáme kamenůžky papír. Třeba budete úspěšnější, než jsem byla já dneska ráno. A to je ode mě všechno.